Víte, když to člověk sleduje. Nevím, jestli jste to tak vnímali i vy. Já jsem to tak moc nesledoval. Nesledoval. No ne, tak vy jste byl ten tázaný a tak dále. Neměl jsem čas. Oni dávají pořád stejné otázky tak trošku, tak chápu to, že když ten člověk kandiduje na prezidenta, že tam je řada otázek, které s tím souvisejí. Ale na druhou stranu málo se člověk dozví o té osobnosti jako takový. No tak máte pravdu, že na těch prezidentských debatách těch 8 kandidátů 9. nedělal kampaň, takže ano, tam nebyl. Tak se ty otázky pořád opakovaly a jednou za 8 minut. A tam není ani čas na to, no ale i v těch, kde by byl čas, nebo kde jste byl jenom vy. No ne, tak například, ano. Já jsem pracoval. No a ty jsou tam uložený a to jsou patenty, které vznikly na základě té vědecké práce. Kdybyste si řekl, a co kdyby se ta roura otočila nebo něco? No, oni nejsou ani tak všechny o rourách. Mám třeba patent na řízení sušárny střelného prachu. Prosím vás, řízení sušárny střelného, jakože by se urychlilo to sušení? No. O kolik asi? Asi o 30%, ale víte, my jsme tenhle výzkum skončili těsně před rokem 89, pak přišla sametová revoluce, řekli jsme si všichni, že budeme pacifisti, že střelný prach nepotřebujeme a už to dělají jiní. A dělalo se po revoluci vůbec nějaký výzkum? No, samozřejmě, pořád se dělá výzkum. No ale mírový jenom teda. Tak oni ty roury jsou mírová záležitost. Ten střelný prach byl výjimka. Jo. No ale... V mé kariéře. Na co jste tomu říkal, takový prezidentský kampani? To je jaksi jedinečný zážitek, že jo? To je. Se vším všudy, když začíná tak jako vy, že vlastně vás ta široká veřejnost tak nezná, takže o to je to těžší. No tak je fakt, že loni na jaře jsem začínal podle průzkumu s 20% znalostí jména Jiří Drahoš. Teď jsem teda končil, já nevím, 90+, no vidíte, stejně to nepomohlo. No dobře, a tak to tak je, no, tak nedá se to vždycky všechno vyhrát, někdy se taky prohraje. Vy jste to říkal v tom úvodu, že se člověk vlastně první výhra je vlastně ta prohra mnohdy. No, umět si přiznat prohru je první výhra, druhá věc je, tak můžete kandidovat znovu. Jo. No. Vy jste chtěl? No já se vás ptám. Jo takhle, aha. Já si to ještě rozmyslím. Jo, no tak ono je to čerstvý teď. No právě, ještě je dost. A taky druhá pravda je, ono se to nezdá, ono je to ohromná námaha, že jo? Já musím říct, že jsem si tu kampaň představoval vlastně jako těžší. Teda bylo to namáhavé, bylo to náročné, ale jak vidíte, funguju. Přežil jsem to docela dobře. No to jo, to vypadá ani, že jste ji nedělal takhle, ale... hodně výjezdů, že jo. Ale to byla hrozně zajímavá část, ta kontaktní kampaň. Spousta lidí, rozhovory, debaty s lidmi, dotazy, návštěvy obcí, měst. A měl jste někdy takový během toho, že jste si říkal, že jste se na to měl vykašlat? Fakt ne. Neměl. Ne, neměl. Já taky nebudu přemýšlet nekonečně dlouho. No, takže to právě proto se to musí dělat docela rychle. No a jak na to reagovala rodina? Přijali vás zpátky? Tak manželka celou dobu se mnou byla. My jsme vlastně na sebe měli během kampaně víc času než normálně, když jsem chodil na akademii věd do práce, protože my jsme byli třeba 4 dny v týdnu na výjezdu spolu. A to je obdivuhodné, jak jste to vydrželi krásně, že jo? A my se máme rádi, tak my jsme to vydrželi. Děti jsme o to drželi stranou, v neděli jsme měli rodinný oběd a tam mě všichni přijali s otevřenou náručí zpět do rodiny. Nikdo mi nic nevyčítal, tak jo. Bylo to fajn. No ne, tak to je taky důležitý, protože někdy to přinese do rodiny rozpory. Už jenom ta kandidatura, že jo? Tak s tím byste problém neměl. S manželkou ne, to jsme si probrali děti jsme od toho nechali stranou, takže taky ne. A ještě jsem se chtěl zeptat, já jsem si všiml, byste několikrát použil příměr, že jste řekl, mě si nikdo na chleba nenamazal. Mě to trošku zaujalo, protože já jsem zase naopak vyrůstal v rodině, kde maminka vždycky říkala, já ti ten chleba namažu. A bylo to jako bonus. No, jakože si namažu chleba. Vy jste říkal, mě si nikdo na chleba nenamazal. No, jakože vás nikdo... Jen tak mě nikdo nezmákne. Ale teda, když jste to nakous, já vím, že vás maminka tenkrát lákala, aspoň váš brácha to popsal v bezvadné knize ano. Rodina a další zemětřesení. Ano. A vy jste se zavřel, to byla povídka, jak se brácha zavřel. Ano, to jsem dělal pravidelně, protože jsem hájil své zájmy. A maminka vás nenalákala ani na chleba. No ale chleba s máslem, to byl takový bonus. Vy jste
oni na vás hráli, že tam v kuchyni něco voní. Jo, dobroty, no, a jak voně. A vy jste no říkal, je tam jenom chleba s máslem. No to já věděl, to, no, to jsem věděl, jsou podvody jenom. Jo, jo. Jak mě dostat ven? Ne, ale že vy jste říkal, mě si nikdo na chleba nenamazal, tak mě to přišlo jako takový velmi mírný příměr. Nebo pro on to použil, ne, on to použil jeden protikandidát, jo, že Drahoš si ten na ten politik namaže na chleba. Jo, tak, aha, já jo, jsem tak, to tak pak, to vzniklo. Jo, ne, aha, to nebyl můj výmysl. A jinak já jsem o vás četl, že vy jste takový tvrdohlavý. Jako. Tak jako kluk z Beskyd. Byl jste někdy v Beskydech? Byl. No, takový měkký pohoří. Jo, ale měkký pohoří a tvrdý lidi. Ne, to já vím, ale... No tak, ale všichni z Beskyd nejsou tvrdí. Ne, tak... Ale četl jsem to v rámci kontextu, když jste byl prezidentem akademie, nebo předsedou. No, prezident je hezčí. A... Co zrušili JZD? No právě, předseda smrdí ubylo, JZD ale... trošku. Ne, ale těch prezidentů dneska je to... To je pravda, všichni. No, to je, ale... Takže jste vyjednával s premiérem Fischerem o penězích pro akademii, že jste byl tvrdý. Že to máte nastudovaný. Jo, to já mám. No. Jo, tak já myslím, že jsem byl dostatečně tvrdý vyjednávač a existenci akademie jsem uhájil, takže říkám, mě si nikdo... Na chleba nenamaže. Na chleba ani jinam nenamaže. Ani jinam. Ne, ani jinam. No a takhle doma jste taky tvrdý? No to byste se musel zeptat manželky. My máme takovou zásadu snažit se dohodnout. No to my máme ale ona ji porušuje někdy, no. No tak u nás taky manželka se snaží někdy porušit taky, tohle dohodu, no. Ale ona je tady, já to nemůžu říkat. No já to znám tohle a u nás se to všechno nakonec řeší díky mý velkorysosti. Paní Ivanka poruší dohodu někdy poruší a je, spolehá jenom na tu velkorysost. Kdy já to nechám přijít, takže to máme asi podobný, že jo? My muži. Jo. Pozor, moje první žena, když jsem přinesl mikrovlnku, dal jsem tam kuře, tak řekla, vaříme v reaktoru. No tak je. A já ji musel vzdělat vědecky teprve. Ale počkejte, vícefázový reaktory a reaktory, jako to znamená, že tam probíhá nějaký reakce, jak víme my chemici. No ale vy jste na tom dělal jako si tu svoji vědeckou práci. Ano. A teď jak ona probíhá? Tak, že koukáte na to, to bubla. Moc, můžete na to koukat, ale to vám moc nedá. Musíte tam strčit nějaké čidlo, třeba tlakové čidlo, nebo... A podívat se na měrku. No tak ne na měrku, na nějaký měřák. Na nějaký měřák. Dneska už není ani měřák, dneska to jde všechno do počítače. Do počítače, že sledujete to na komputeru. Takže jo, přesně tak. Ty parametry. A pak řeknete, ale. No, kdyby to bylo tak jednoduché, tak by to bylo fajn. No ne, tak co tam je, se mnou můžete mluvit právě i o těch komplikovaných věcech. Představte si rouru 30 cm v průměru nebo půl metru v průměru, je tam takové děrované patro, na tom je kapalina, tím probublává plyn a teď máte zjistit, co se tam vevnitř děje, máte to popsat, musíte to popsat matematickými rovnicemi. Pozor. Jo takhle, jinak já bych napsal. V rouře je bordel zatím. Co jste měl z matiky, taky jako z chemie nebo... Ne, tak já nechci vyzvídat. Takhle, ta kampaň skončila, už nemusíte být útočné. Jste furt opakoval, jak jste slušný člověk, ale tak kdybyste to dodržoval. Ne, já jsem to myslel úplně matematika mě nešla nejlépe, ale je to citlivá otázka. Ale ne, podívejte. Odmítám odpověď. Ne, prošel jsem. Dostatečně jsem to zvládnul. No, tak. No. Ne, ale tak v matematických rovnicích popsat, co se děje v té rouře. Diferenciálních rovnicích. Jo, Růza. Ještě v diferenčkách, jo. To znamená, no dobře, a jak třeba dlouho se kouká do té roury? No, někdy 5 minut, někdy hodinu. No dobře, tak dejme tomu hodinu, budu koukat do roury, pak... To koukání je houby platný, spíš koukáte na obrazovku počítače, ty výsledky. Tam se vám to nahraje všechno, vy to pak zpracujete, popíšete to tou matematickou metodou a teď zjišťujete, jestli to odpovídá. Reálu. Jestli opravdu můžete podle těch matematických modelů navrhnout třeba reaktor, který bude mít 5 metrů v průměru, protože to je reaktor, který se používá v průmyslu. Na co? No na výrobu nějaké chemikálie. Na výrobu nějaké chemikálie. Spousty chemikálií. Takhle se vyrábí spousta chemikálií. No dobře, a teďko vy, no a jak dlouho to třeba děláte? Tu rouru jste dělal třeba měsíc nebo jak dlouho? Je, na rourách jsem pracoval léta. Jo. No jasně. Kolik let jste dělal roury? to už bych ani nespočítal, ale dělal jsem různé roury. Jo. Jaký ještě byly roury?
byly vodorovné roury, no, svislé roury, šikmé roury, jo, jo, zahnuté, tak, s kolenama, bez kolen. Tak jsme kolegové, no, já roury znám. Vidíte, no, s kolenama, bez kolen. Čili různý roury, jo, a v tom různý, ano, probublávačky. No, to je, vy to popisujete úplně mistrně. No tak já jsem, jako, já se vnímám jako vědec, ale nikdo mi to nechce uznat. Dobře, a teď, když jste to takhle pozoroval, tak jste sledoval ty parametry a to se potom přepočítává v rámci těch rovnic, jestli by to šlo použít na výrobu nějaký chemikálie. A to se pak dá kam, ten výsledek? No, zůstane to v počítači. Pak se na základě toho třeba navrhne reaktor velký, který může nějaká fabrika opravdu podle toho postavit, a tam už to pak jede a chemikálie chrlí. A ona vyrábí podle toho nějakou chemikálii. No a tak vy jste měli nějaký patenty, ne? Ano, mám asi 20 patentů. 20, no já nemám nic zatím. Ale z toho, hleďte, většina z nich zůstala v šuplíku. Patent má smysl, patent má smysl jen, když ho někdo koupí a podle toho postaví nějakou technologii. Já vím, no ale tak zase nikdy nevíte, kdo do toho šuplíku vleze. Pak se řekne, že až po 100 letech pochopili Drahoše, který to měl v šupleti. Tak dobré patenty to zase nejsou, ale samozřejmě. Ale nebuďte takové, kdyby to někdo do toho šuplíku vlez, no co já z toho. A kde máte, kde jsou ty patenty teďko? To vám neřeknu radši. Já bych vám to řekl, já vám to řeknu potom, ale co kdyby tam do toho šuplíku někdo vlez? No já jsem se ptal proto, že bychom tam mohli s někým vlíst, jako. Ne, jsou zase v počítači, jsou v ústavní databázi. Patenty patří ústavu, kde jsem pracoval. No tak co byste tak jako myslel, že byste jako. No, přemýšlím. Teda ne teď, ale. Já taky, a když přemýšlím, no, tak to tak znám, ale to nemůže trvat díle 10 vteřin. Jo, to byste se divil. Já mám pomalejší myšlení. No dobře, tak počkáme 20. No ne, ale tak já nemyslím, že mi tady teď řeknete, co budete dělat. Ale tak v jakém okruhu jsem myslel, tak zhruba. Si se budete angažovat politicky a politicky u někoho, nebo si něco založíte, nebo nebudete politicky, nebo sám budete kandidovat do Senátu, nebo něco. Myslel jsem tak. Vidíte, jako, tak vyjmenoval jste úplně skoro všechny možnosti. A to jsem přemýšlel jenom 10 vteřin. No, ale já ještě nevím, takže vám to neřeknu. Ale tak je to z toho, z této oblasti. Ano, no, tak ono se to taky bere, takže když jste takhle známý, tak máte takzvaně politický kapitál. Ale on se zase rychle vytrácí, to víte. Tedy každý ne. Každý vzdělanec. Vzdělanec možná. V zeměpise. Možná. Zeměpis. A prosím vás, se na tom průsmyku zajímavý. Je tam tunel a jezdí se tam tudy na Slovensko. Jablunkovským průsmykem. Mm. A je tam ještě spousta zajímavých věcí. Já byl tisíckrát na Slovensku, nikdy jsem tam tímhle tunelem. No, protože jezdíte i nudy, no. To. Já lítám hodně. No jo, no tak. Takže příště se budu koukat, říkám, tam někde. Tam letadla moc nelítají. No jo, já jel koudelí furt ještě, no a pak jsem tam měl tu takovou tu svařovací mrchu, pardon. Ne, já myslel ráčna, že ráčna. Na závity. Ráčna. Tam jo, koudel. Že si děláte sám závity? No dělal jsem si sám závity. No tak se ale nevytahujte, my jsme slabší. No, to mě ne. Nás tady neponižujte, jako já taky. Takhle se s tím dělá. Víte, co je ráčna? No, udělá se z toho šroub v podstatě, že? No, no. Jo. Ráčno, jo. No, ráčna, to ti řeknu ráčna. Potom. Je moc mladý. To ti řeknu potom. Díky. No. Ale ten teflon, on je. No tak podívej, Jakube. Já se mluvám, nechci. No, je to. Bylo to k ničemu stejně. Já jsem byl spokojený s tím nástupem. Než jsi na to upozornil, tak to vše brali všichni dobře. Já jsem si to všim a říkám, tomu zůstalo z hokejky, možná byl někde na hokej. Ne. Že jsi se jako motal. Myslel jsem to dobře, protože to bylo takový jakoby švih, že to bude mít. No a ještě mi řekni, Jakube, tak teďko takhle vystupuješ, hraješ všechno a režírovat už nebudeš třeba reklamu žádnou? Reklamu nevím. To jsi dělal, když já výborně. To by byla škoda, kdybys to nedělal. To by byla, no ale tak. Třeba v prezidentské kampani se mohl angažovat. Já jsem nějaký nabídky měl, ne teda na tuhle tu kampaň, ale na ty předtím nějaký jako politický, ale já se do toho jako necpu, spíš to odmítám 100%, no, protože ono to je takový ošidný. No to ne, je to jako práce jako každá jiná, my prostě jako režíruješ. To říkají jako pornoherci a ty tohleto, no. No. Děkuju ti. Ale vlastně je to už takový jako vážný téma a už to není jako propagovat jako jogurt nebo tak. Už, no a taky jsem koukal, že jsi se dal na psaní trošku, viď? Tak trošku dost. Jo. Jsem spisovatel. Co jsi napsal, Jakube? Já prosím tebe, přispívám do deníku Metro takovými sloupky, umnými, jsou hrozně takový fajn, takový milý, takový čtivý to je. A sám si to čteš?
No, po sobě to přečtu občas. A někoho napadlo vydat to jakoby knihu. Že jich dá hodně do, je jako, to jako první souborný dílo. De facto ano, sebrané spisy. A to samý jsem dělal do magazínu MF, Mladá fronta. A to se jmenovalo Objevy. Mm-hmm. To byla druhá kniha, takže už vlastně. Už máš dvě knihy. Tak. Mm. A mám teďka jako poptávku na pohádku. Prosím tě, ano. To ti půjde, myslíš? Já už mám vymyšlenou. No vymyšlenou, a prosím tě, jenom je to tak nahodě, já ti řeknu, co si myslím. Jak obr Bolehnát ukradl koleje. Jak obr Bolehnát? Ukradl koleje, je to detektivka. A pro jak starý děti to je? To ještě nevím, no tak. Jo, tak 32, a víš, ne? 3 až jak? 90. Bolehnát ukradl koleje. Ukradl koleje. Víc už bych nerad prozrazoval. No ne, tak ale... No víc, jako musíš aspoň naznačit, dobře, že vůbec víš, o čem to bude. Tak, tam jde o to. Bolehnát, no. No, tam jde o to, že skupina takových jako objektů jezdí do práce každý ráno a teď se jako stane jednou, že jako čekaj a nejede nic a pak si všimne někdo, že nejsou koleje a jdou pátrat, kde jsou ty koleje. Karbanátek, starý tenisák a takhle. Když říkáš karbanátek, to jsou jména postav. Oni jezdí, no, to jsou ty, co jezdí do té práce. Uhum. Kolik myslíš, že to bude mít stran? Odhaduju to tak jako do 200 stran. Do 200 i stran? Teda, i s ilustracema. To jo, a to musí je 180 stran ilustrací. Teda. Může být, nevím ještě. Ale tak to si uděláš sám ilustrace. Chtěl jsem, ale vypadalo by to jako ten dárek, co jsem ti přinesl. Já vím, ale Jakube, na co takový vše uměl, jako ty, má spolehat na druhý? Takhle, napadlo mě to, ale to napadlo je časově náročný, je to náročné. No je, no. Hmm. Ale je to škoda nedělat si všecko sám, ne? No, všecko si dělat sám úplně nemusím, ale mě to, já jsem to jako zkoušel a oni, ty postavičky, když jako kreslíš, musí mít vizuální kontinuitu. To znamená, že karbanátek musí vypadat po 3 stránky taky jako... Tak jako vypadal sam, tam, no. No, to já nedokážu. No, to se dělá karbanát. Na kompiutru, děláš copy paste a dáš ho tam znovu. Zbabilost, všechno v ruce musí být. Takže to necháš někoho, aby ti to ilustroval. Musím sám a pak když tak... Zkusíš sám, aha. Takže někdo jiný to bude. Takže no. Někdo jiný a to budeš teďko... Hele, jdu sem opravovat, tam? Asi máš blbej mikrofon. Aha, ne ty? Já jo. Zkazil jsi to, Jendo. No já ne, selhali stroje aha. Zase. No to mám zároveň kardiostimulátor v tom. Od kdy to nemáme? Nikde nevidím zatím prsten, halo. A mé dvě děti. Počkej, proč jsi to říkal s tím prstenem? No to dělají ženský, ne, vždycky. Nikde nevidím jako prstínek, víš? Jo, takhle, tobě to říkají. Ne, mě obecně to dělají. Jo, no, jako to já nevěděl, mě to nikdo nikdy neřekl. No, tak třeba máš, má ženu, máš? Mám. No tak proč? Ženu mám, říkal, nemám prstínek. To říkají ženy svým jako partnerům s tím, že je ještě neoslovili na to, aby se stali jejich jako ženou. Takže to nikde nevidím, víš co, že jako říkám, no. Tak proč? Takže stras, buď tam zítra v 6. Nerozkazuj mi, nejsem tvoje žena, nevidím nikde prstín. Takhle jsem to myslel. A na to jedete vy doma, ne? Ne, to jsem udělal tak jenom doma, no. Byla sranda. No. To znám. Já kroužek za prvé nemám, a za druhý jsem doma v 6, když mám být v 6, jo? No, ale takže první je rodina. Ano. Aha. Vy jste v mobile v tom letadle? Kdy lietate? Protože já jsem teda mobilu. Pochopila, že vy nechodíte autom, že vy už iba lietadlo. Ne, no to co pak to jde? No v tak malý zemi, jako je Česko. To máte to šťastie, že už nemusíte šoferovať. No to já šoferuju. A jste v tom mobile pritom? Takhle, to je slovenský správně, jste v tom mobilu? Ne, to je hovorové, protože... No právě, já vlastně... o slovenštině výborně rozumím. My mladší už používáme taký ten hip-hopový jazyk. Jo. A je to už dokonce společenství. Ty nekejvej, rozcuchanče. Ten net servilně. Tak, jste mobil, jseš mobilo, ne? Kámo. A dej si izolačky, frajírku mladé, a hned kejvej, no. Ale jako, jestli používám mobil, když řídím, jste myslela. Či tomu se do říká... něho pozeráte a či přitom píšete ne, SMS. Mám všechno do přístrojové desky převedené. To za to, že vy už máte to větší, vyšší level toho auta. Ano. Já zatím mám také to základné, kde ještě teda nemám ten počítač. No tak to já tam všecko vidím před sebou. A hodinový hotel?
To je velmi smutná pesnička. A zase jste se rozházila. A o čem vzpomínám je? Na ňu s humorom. Jo? Tak ta je já mám na to takú teóriu, ono to zní velmi nudně, je to o tekutej láske, vychádza to zo Zygmunta Baumana, mojho obľúbeného sociologa, protože viete, dnes už to, že sa oženíte, nič neznamená, sám to dobre viete. Takže je to vlastne o tom, že tie vzťahy sú veľmi krehké a teda tekuté, to je ten pojem, ktorý používa tento pán, ktorý už je mŕtvý. Dobře, což mám zvedlo náladu. Mont Blanc. Mont Blanc je o tom, ako som na rozdiel od mojej kolegyne Simony Martausovej nikdy nebola na Mont Blancu. Tak to má veľmi jednoduchý příběh. Básnici? To je o tom, že vlastne básnici, keď píšu tie básničky alebo píšu, tak to nikdy nemyslia vážne a nemôžete im nič veriť. Nič. Na rozdíl od toho, co píšete vy. Samozrejme, ani mne nemôžete nič veriť a nemôžete nič veriť ani tomu, čo hovorím. Ďakujem za pozor. Pak je tu z izby do izby. Tuto pesničku vám dnes budem spievať a to je zase o tom, že my mladí, aj keď neviem, či už nie som vlastne trošku stará, ale že my sa vlastne stále sťahujeme a že si nemôžeme všetci dovoliť tú hypotéku a že je to veľmi zle vymyslené s tým bývaním. To sme dnes už s pánom Drahošom preberali, že teda tá sociálna politika a... Jo, vy ste s ním řešila svoje bydlení? Svoje nie, ale problematiku tohto fenoménu, že mladí ľudia si nemôžu dovoliť tak drahé byty napríklad. Ja viem, ale mladí ľudia nemusí mít drahé byty. Mladým lidem musí stačit jenom střecha nad hlavou a láska. Ale je aj garáž, pardon. A garáž, počká, láska. A vy žijete z lásky? Já žil jenom z lásky. Tak to vás rozesmálo. Ne. No ne, vy byste chtěla garáž, drahý byt, ale to není mládí. Já nechcem, ale jde o to, že každý byt je drahý. Stále to musíte riešiť, že... Ale v komunismu nebyli ani. Nebyli. Ale to je pravda. Nebyli drahý, protože nebyli. Máte pravdu. Já bych sem nechcela žít v komunismu. No to bych vám nepřál. No, Michal, to je ten farář nějaký bratislavský, o tom jsem četl. Ale to je iba metafora, větě, ten bulvár si navymýšlel. No tak co je, o čem je Michal? Tak Michal je o tom, že existuje určitý typ lidí, kterým se zase nedá nič veriť. Ale jste rozumná chvílema. Teďko všetko sa mení, no tak to víme, to je to takový víme, jako no. Obecnější text, pak je kto som? To je o hľadaní samej seba. To bude deprese? To je deprese. Deprese. No a pak je princezna Lolita. To je vlastně taká sebairónia o bratislavských dievčatách. To je ešte z obdobia, keď som teda chcela mať bazén. Vy jste tak skromňoučka, že jste slevila z bazénu a už chcete jenom být z garáží. Jste třeba vymít ta garáž. A pak je rozprávkár. No a to je taká metaforická, velmi romantická písnička, která je o tom, že teraz je zo mňa iba rozprávkár, jakože zase jsem iba ten básník, který si vymýšlel nějaké příběhy. A pak to zastavíte, nebo... se tak jako vyčerpáte. Potom většinou někdo z nás odjde, protože někam musí jít. Tak potom například, keď mám tento den, že jsem vtipná, ano. Tak vtedy to prenášám na kapelu, která tu teda já myslím, že zavoláte, že nikam nepůjdete, že je škoda, když jste vtipná, abyste tam zavolala. Přesně tak. Jo? Ano, takže to hned využijem, tuto dobrou náladu. A, zůstanete doma a uchechtáte se až do večera. Ne, většinou někomu volám, aby jsem to využila, že jaká jsem vtipná. A. Jo, tak, aby si to užilo víc lidí. Přesně. A on taky je někdy vtipný? Občas ano. Občas, jo. Ale on neví, kdy asi, nebo... Nevím, musím se ho spýtat, nemůžem hovorit za něho. No, ale tak to je perspektivní, ne? Je to velmi. Velmi. A ty písničky si poslouchá on s váma? Teraz už nie, protože už jich moc pozná, ale mal jich kedysi rád. Ale nedělalo mu to problémy, jakože by přitom bral tablety nějaký nebo... Nie, vůbec. Ne?
Na mě je to až moc silný. Nevím, tak on je taky odolný. Na rozdíl ode mě. Vy jste možno precitlivali. Je to možný. Já to podezření na sebe mám. Ale počkajte, to nie je pravda, pretože väčšina mojich blízkych a fanúšikov by nikdy nevolila pana Zemana a napriek tomu majú depresiu. Takhle, jestli mají silnou depresi, tak asi nevolej vůbec, ne? To už podľa mňa nie je in. Ne, není to in, jo. Teraz je in byť aktivní. No, no. Já vám děkuju za věnování a tak já bych se teda prošel. Tak první je milovat s hudbou. Si můžeme tak stručně říct. Tak to je o depresí. A zase jste se rozářila šťastně. Z které teda vychádza to, že keď máte tu depresiu a už všetkých ľudí máte plné zuby, tak si teda sadnete k té hudbe a vlastně ona je ten váš šťastný. Strašná nuda. Pojďme ďalej. Dobře. Srnka. To je o smrti na dielnici. Ale tak to je legrace teda. To je o smrti na dálnici. Ani jste to nemohla dopovědět. Jak jste se rozesmála? No tak jste daleko odolnější než já. Takže to je o smrti srnky, předpokládá. Ano, to je o tom, že ľudia, keď používají mobily, tak zabijú zvieratá, ale aj ľudí. A je to také moralizačné o tom, že aby sme to nerobili, aby sme neboli v tých mobiloch. A má kde bydlet? Má u mne. Bydlí u vám? Čili vy už bydlíte? Ale ne, bydlíme spolu. Tady na Vinohrade. No ale bydlíte. Áno. A přesto ste si stiežovala? No protože to samozrejme nevlastníme. Jo, vy potrebujete vlastniť ešte? Áno. Ježiš, vy ako básnířka potrebujete vlastniť takovýhle krámy, ako sú byty? Samozrejme, ja to nepotrebujem, ja som veľmi skromná. Mne jo, to je vidieť, no. Ale tak myslím skôr, že to je problém mladých ľudí, otázka bývania. Ale to je úplná nuda. Môžeme sa baviť o niečom inom. Ne, nebudem sa baviť o ničem iným. Ale to, že mladí lidi nemají kde bydlet, to tak bylo, je a bude. To je normální. A oni nepotřebujú moc bydlet, mladí lidi. Přece, když sú mladí. Proč by bydleli? Máte pravdu. No. Ale ste rozumná chvílema. Co on dělá? Studuje. Já vím, ale co studuje? No, on studuje filozofiu. Ty jsou odolností známý. Právě. On studuje filozofii, takže vy si můžete jaksi užít. My si doma tak filozofujeme. No. A je to vtipné. To, my si doma taky děláme legrandu, ale takovou lidovou jenom. No. Podle mě vy si těž filozofujete. Já? No vy doma, jako s vašou ženou. No, někdy ráno začnu perlit. A ona řekne, ať to rychle nechám. No, takže tam hrozí, že bych mohl schánět byt, tak já to... No, ale tak vy budete tak hodná katarzí, jo? Jak to mám říct správně? Nevím, jako se to poje česky. Možno katarze. No, vy nám katarze, to je divný, ne? Je to divné, no. To vypadá jako, že jste nemocná, nebo co? Vidíš, jsem trošku. Vy jste trošku nemocná? Co vám je? Jsem trošku, ale nejsem v pořádku. To mělo být vtipné, ale... Ale vy máte jednu zvláštnost. Cokoliv smutného říkáte s úsměvem, no. Jinak jste velmi vážná. Však. Zajímavý. To je naozaj zaujímavé, musím nad tým porozmýšľať. No, říkáte deprese, nemocná, a pak jinak máme se rádi. Ano, je vtipný, já jsem taky vtipná. To je zajímavý. No ale tak my vám budeme